Já zdravím, tady je Sigman a vítám vás u čtvrtého tutoriálu, jak si udělat vlastní skin na návěs za truck ve hře Euro Truck Simulator 2. První co budete potřebovat, si stáhnete DXTB, tady dáte ke stažení jakoby a nainstalujete. Všechno dám do popisku videa. Tady si vlastně rozkliknete ETS2 na těch stránkách, tam taky do popisku videa, dát download, tady mi to vždycky přestáhne, varování detekovaný, dobrý, ten moment, když to vrátím, aby to bylo, tady dáte download, si musím furt koukat, omlouvám se, trailer, aby se to natáčelo, a tady máte už verze. Tady prostě si máte verzi, jakou prostě máte, já mám tu nejnovější, tady dát ke stažení, download a tady si to stáhnete přes ulož to, já už to mám, mě to trvalo 15 minut, abych to musel stahovat. Tady to mám, jak vidíte, rozkliknete. Tady ulož to, tak to si rozkliknete. Jednoduchý, ježíš, já to rozkliknu kolikrát. Tak je to úplně jednoduchý. Ještě křížek. Ještě křížek, tak. Dáte tady TZ Express Trailer. Rozkliknete, teď tam to extrahuje. Tak, to ještě kouknu. To je tohle. Jop, jsem doma už, tak jsem to extrahoval. Tohle si extrahujete na plochu. Tady dáte je všechno. Takhle, tohle si smažu. Třeba, no. Taky, tak. Aha, chlupučka, dobrý. Tohle si extrahujete na plochu. Jo. Tak, tady doufám. Jo. Tak, teď se vám to extrahuje na plochu, tady se by se měl udat za chvilku. Nebo jsem to dal špatně? Moment. Ještě zkusím tohle. Aha, jo. Takže tam to. Už jsem doma, hej. Jinak děkuju za neuvěřitelných 74 odběratelů. Fakt jako jste číslo. A za ty komentáře, který jste mi dali pod tutoriál, jak tutoriál na skin, tak i update tutoriál na skin. Vlastně to bylo jenom update, že jste viděli takhle celou plochu, jak tady můžete vidět, tak vidíte prostě celou plochu. Omlouvám se furt za to vrčení, pořád není nový počítač. Teď se vám to prostě extrahuje. Chvilku počkáte, nejde to zase tak dlouho. Tak, šup, jedu. Pak, ty co nevidí, budete si muset stáhnout DXTB MP program. Takže jednoduše, najdete si na... jak bych to udělal? Potom se sem, jestli to náhodou nemám. Vypadá to, že nemám, takže jednoduše najdete si vlastně jakoby na můj kanál, na Sigman, přes E, tak můj kanál a vlastně si najdete tady jak jeden, tak druhý tutoriál, na obou to jde stejně, se prostě zastavím. Tady si stáhnete DXTB, koukněte, máte to tady hned jako první. Tady to dám taky teda do popisku, abyste to nebylo zlohej, tady normálně, dáte download. Se vám to stáhne prostě, download. Tak, to pak budete mít, tady už se nám to extrahovalo, tak, tady. To si rozklikneme. Dáme vehicle, trailer EU. A tady jsou všechny skiny, které můžete mít.
Já si dám třeba tady to poslední, dám univerzál a tady to první. Předtím si musíte teda nainstalovat ten program DXTBMP, abyste tady měli takový tohle tadilko. Tady na to kliknete, se vám to otevře, vidíte loading DDS texture, se vám to načítá a máte tady ten přívěs, vidíte, tady takhle úplně všechno. Tak dáte tady tu šipečku dole, tady send to editor. Teď by vás to mělo hodit do malování. Tak vidíte, jsem tady. Za druhé, můžete si stáhnout obrázek, normálně dáte vložit, vložit z. A nebo si musíte, jestli chcete to třeba změnit jenom barvu modrou, tak dáte plná barva, tady třeba taky plná barva a musíte dát všechno stejně, třeba modrá. A modrá, a jak vidíte, takhle si to dám a můžu, a můžete si to rozprostřit po celém, aby, snažte se, aby to bylo co nejvíc, jako ne, co jako nejlépe takhle, jo. Já bych si tam chtěl dát třeba mojí to Sigman logo a takovýhle. To je třeba si najdete na Google obrázky. Jsme to načte. Omlouvám se, že je to zlouhavý. Já to jinak prostě neumím. Tak. Tady si zadám tohle. Moji přezdívku. A tady tohle by jsem si tam chtěl dát, to mám na ploše. A to nejsem já, tak hezký nejsem. A to tady prý nemám. Tak se ještě kouknu znovu na můj channel a stáhnu si prostě obrázek, jaký chcete, aby to neměl rozmazaný nebo něco takového. To úplně jednoduchý, tady ten bych tam chtěl. A dám uložit jako. Plocha, uložit tak, výborně. Tohle bych měl mít tam. Ne. To je to. OK. To musíme najít někde jinde. Výborně, jsem se do toho zamotal. To nepotřebuji teda. Tady se najdu. Profily. No tak soubor. To je můj pejsek, kdyby něco. Výborně. To je to tady jenom. Jak to ještě mohl mít? Nová složka. Není ona. Tady hezky. Já to našel ještě. Vidím. Šup. Jsem na pochu. Tak. Křížek. Mám to tady. Jste v malování a dáte vložit z. Se najdete, kde to máte. To. Já to mám tady na ploše. Tady krásně. Otevřít. Ty vole, to je velký. Si to zmenšíte. Krásně. Jako. Jsme to. Prostě je to stejný princip. Jako když jsem. Když jste si dělali. Skina. No na track. Nemůžete ani doplnit, jo, samo to je hrozný. Tak. Dáte si to takhle do stran. Je to prostě si s tím vyhrát. No a tohle to šedý je prostě jakoby plachta. Ve hře to bylo mít rozmazané, to pak bych ukázal fotky, doufám, že to rozmazané nebude, se mi klepe příšerně ruka. Tak, ne, ještě. Tak, výborně. S tím takhle šoupnu. Co to je? To je jedno. Tak, jestli to krásně můžu dát až do strany. Tak, vidíte, je to rozmazaný. Si sem dáte, co chcete, je to na vás. Já tam prdnu třeba tu modrou barvu, no. Takhle. Ale, nebo text tam můžete dát. Já bych tam dal třeba jednoduchý text. Ahoj. Nevím. Ahoj. Všichni. Můžete to dát anglicky, prostě jak vám přijde libo. Tak tady.
Vůbec nevím, co je strana, co je předek teda. Jo, tohle je, když couváte jako s tím kamionem, tak tady jako do toho narazíte, nebo připojíte, tady ta strana. Tady to je vzadu, tady jsou rychlosti a takovýhle, tady to jsou poplešení, nebo jak se tomu říká poplechování, tady máte zadek. A tady jsou tři, bych to viděl, jo, tady to je jakoby levá strana, tady to je vršek a tady to je ta druhá strana. Jsem to poznal tady podle těch teček, jakoby, tak tady můžete tam třeba namalovat všech, můžete tam namalovat tohle. To přijde, je to na vás, se namalujete třeba vlnovku takhle, nebo nevím, hvězdičku. Výborně, máme hvězdičku. Budeme židé, ne, nejsem žádný rasista, nic takovýho. Vlnovku třeba, výborně, takhle. Dobrý, takhle. No, tady to je to plechování, jsem si třeba můžu dát to esíčko takhle vložit, to by tam šlo krásně, nebo modrý plamen. Ne, tohle. Tohle si otevřu. Tohle se zmenším. Ještě zmenším. Výborně. Tak. Cca. Do prostředka. Tady to dáte níž. Tady tak. A tady to třeba můžete nechat šedý, ať to je šedý, nebo aby se vám, by to bylo hezčí, tak se dejte bílou, je to zcela na vás. Je. Bílou. Zpět. Vysáte třeba tu bílou, jak jsem říkal, takhle je úplně. Je to libovolně prostě na vás. Mně to je jedno, co se tam namalujete, nebo napíšete, jenomže nejde to do multiplayeru. Prostě to je jenom na single player. Dáte. Třeba už to máte hotový, když si s tím pohrajete, dáte uložit, máte to uložené, tady dáte křížek, tady a dáte tady to refresh editor, něco, tak. Máme to tady ahoj všichni, jak jsem tam napsal, máme dole ten náš obrázek, a fail, save as a DD textura. A musíte dát Paint 002, to musíte prostě, to by jako jinak nešlo, jinak byste byli, no asi víte kde, dáte uložit, ano existuje, dáme, dáte ano, když to děláte po druhý nebo po třetí nebo po klikátý, dáte ano, teď se vám to savene, teď můžete dát to pryč a dáte extract to. Tady dát, ne, špatně, dáte tady, pravím, add to archiv, tady dáte, musíte dát zip, tady to, tady ten zip přepsat na ccs, tady dát store a dát ok, a teď se vám to prostě extrahuje, vidíte, ne, prostě jakoby zipuje všechno do toho a budete to mít pod SCS. Tak a jestli chcete, abyste jako měli větší šanci, že povezete ten svůj jakoby přívěs, jo, tak musíte udělat od 1 až do 0.15 a musíte dát vždycky 0.2, 0.2, 0.02 nebo 0.15 takovýhle. Vidíte, mám to tady. Krásně se mi to všechno přepsal. Dáte, i když to už budete chtít použít, dáte tento počítač, dokumenty a Eurotrack Simulator a mod. A vemete to a přetáhnete to. Vidíte, soubor SCS. Tak. A to by měl být asi tak všechno, snad jsem nic nepokazil. Jestli to nepůjde, už jsem to jednou udělal jako od někoho známého, prostě mi to ukazoval. A jestli to nepůjde, tak mi prosím napište dolů do komentářů,
A já bych to natočil ještě jednou a kouknul bych, kde jsem udělal problém. Tak jinak dejte odběr, like, komentář, sdílejte a u příštího videa se na vás těším. Ahoj.